Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, to nie, to by to mohlo být nějaký bavičňok, tu na... Tu na například, a to by bylo těž něčo. To už nie. To už ne, takže... Tu by už byla koncová stěna. To na tomto boku, jak je ta točka, už bude stěna. To by se ještě dalo. Je to už ne. Tak čau, teď je tady Ké, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu, je to část, stavíme tady Hobbití dům a je to ta druhá část tohoto projektu. A jak vidíte, tak jsme tady teďka malinko před natáčení hráli za kamerou, tak jo, či já se pouštím stopky, dneska máme sobotu, 11. února, 7 hodin večer. Jsem se to odrazen večer, jo. Tak to jsem dokedy hrál, ještě toto. Co? Ještě nevidím nič. Prostě... Ne, to tak se nemohlo. Stopky běží a tady ta Zekir teďka před natáčením. Je 40, jakž takže tady. Tady Zekir teďka před natáčením dělá cestu a já jsem tady trošku zaházel tady tu díru, jak tady byla. Tak jo. A to všechno se tady změnilo od minulého dílu, co? No, tak ty by si mohl... jako urobit tuto stěnu. A? Tímto štýlom, hej. Si ty schody je to bělé drevo. Si to iba na tomto boku už koniec stěny. No. OK. A potom tuto nějak místnosti vymyslet, až to chodbu trošku předlužit. A tady možná ještě strop, ne? No, hej. Tak tady by se dalo udělat to, no to, podívej. Tu. A počkej, já mám nápad, čekej, nic tam nedávej. A jsou aby bílé. Ne, bílý. Vidíš, já mám nápad. Tyhle sleby. No. Co ty na to takhle? Víš co, jestli to pěkně spojí s těma schodama? No, možná jsem dal ještě to jeden ten. Jo. Tak to. Takhle? No, no hej. Tak a tuto stěnu a trošku si tu chlebu prodlužit, možná nějak místnosti vymyslet, já jdem vonku něco robit. Až vám vymyslel něco, takže... Toto budem potřebovat, toto. Tak, čekaj, já si give me on. Give me gas gear. 6, 2, 1. Co? No. Počkej. Gear? No. Čekaj, já si na chvilku jít, jo, tak já ti ještě tak uvěřím, kde budeš pracovat. Tak to buď tu, takto. Takhle? Tu. No to jak jsem měl, no. Tak jo, tak já jsem na chvilku tady. OK. No, ukáže jak vyzerá toto. Já jsem kladen sebe. A to je partikuly se škredy. Takže... Nějaké ty fence, aby se hodně, pak je to. Potom jsem zobral ještě... Toto. Tak. No. Něco na tím spíku. Dobre. No. Tak já jsem tu, že ještě pustím Zekira. A ne tohle. No, jsem tu. Tak. OK. A nevím, jestli si dáš ten.
Tak. Místnosti, jaké místnosti? Zakir. Tak. Chceme nějakou místnost, tam dáme izbu nějakou, tak. Tak teoreticky můžu prokopat i ten konec, ne? Tý chodby. No tak, ten konec by se tam ještě urobil také 10 bloků viac. No, od toho konce ještě 10 bloků, ale bych to už ukončil, potom tam z její chodby by som to rozšířil, ještě prostě do bloků by som urobil nějaké díry a tam prostě. Tak, tak, tak. Co to je? Ježiš, odpovědáš na nějaký příspěvek na Facebooku, že to bude celé čas pípať. Tak se vidí Facebook, ne? Ne. Tak když si to vypnu, tak si jen zjistit, že vás tam furt píská. Čekaj, to střecha trošku divně, tak to vyzerá. Jak divně? No to je co taky trošku design máš, taky je. No dobré, tak to nechám až. To už je vysoké. To může zůstat. Tak a tak. Tak? Ještě sem. Ještě možno sem. A sem. Ok, já jsem bych urobil ještě. Ještě, jsou schodíky drevené. Ok. Tak. A. Klasické? Klasický dřevo? Ne, já zprost už mám. Je. Tak. Tak. Schody. Ok. No a teraz ještě to trošku tak dám. Tak. Čili schody bychom pomalu měli. Ještě tady teda, no. A co tam tady, Kajonku, děláš? Uvidíš. Takže. Tak jo. Čili tady to by pomaličku bylo. Kýr? Mám pro tebe dobrou zprávu. Jako? Udělal jsem tu chodbu za tebe. Těch 10 bloků. Už je to hotový. Co pak? Tak já jsem, tak. Jsem dal. Tak. Ukaž, co děláš. Tak, počkej, ještě. A to už je asi, škej, tak ještě jsem dám. Svoj očem pošet? No. Ještě jsem toto dám. Čekaj, ještě mám napadlo něco. Čekaj, to už můžu si dát preč. 1, 2, 3. No, ještě tady bych se udělal takhle. Dva bloky. No. Ještě na čtvrtý bloku je až strop, takže... Ještě tady to se musí vykopat. Nikta. Tak. Co tak? Ne, ještě toto dorobím. No tě zavolám, když to bude hotové. OK. Ne, toto dáme takto, takto. Tak, tak. Počkat, to dělám blbě, ještě oblok. Ještě oblok to musí být posunutý.
Jo, tak já jsem naňku. Zahážeš to prosím tě. Jo. Čus. Aha, počkej. Ještě to. Okej. Okay. Takže prostě nějak zkus přírodně zaházet, díky. Ten takový postrom sedět tam preč. Co dáš preč? Jak to creeper strom? Tak to hodně štěstí. Už není. Jak jsi to udělal tak rychle? Nevím, jsem iba klikal. A ještě tento, lebo to jsem důležitý listy. A ještě i tento musí potom jít, potom to byl hádžem, kde se tam jde zpět. Už asi nesu nikde. Zahodí na ty creeper stromy to listy, smart. Čili tak ještě viac priehľadnejšie. Tak. Ešte som chcel... toto. Tak. Tak. No. Tak jo, dobré. To robím ještě i studnu. Studnu? No. Ty se nezdáš. Tak, potom tam dám toto, toto, potom. Potom co? To tak. Potom ale to se dělo trošku do toho štýlu, co to je, toto. Tak, a dalo by se to dát. Sam. Počkat, ale se musí pasovat. Kde to je? Tady? No, jsem dal spíš ten koberec. Tak mi to trošku nevyjde, tak to bude muselo zmenšit. To bude asi iba... jak? Počkej, to dám iba takto. Tak jo. No, to bude v pohodě. Tak. Vychází ti to tam nějak? Chceš pomoct? Mm. Už to mám. OK. Už to stavím. Tak. Tak. Pěkný. Tak. Tak mám jednu místnost. Chceš se jí podívat? No tě počkej ještě. A můžu já? Počkej, ještě to studně drobím. Ach jo. A kolik chceš tak těch místností? Hmm. Okay. Tak, nevím. Tak, co dáme? Spálňa. Mám. Potom, čo je nějaký sklad menší. Sklad, jo. No. Tři bloky na každou stranu. Či tady to uděláme 5 bloků na každou stranu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Je to 5, ne? 2, 3, 4, 5, jo. Tak to torče, a ještě... si mohl dotorč sem. 1, 2, 3, 4, 5. Možná, musel jsem jít. Kolik to taky? Vaď. No, uděláme to 6.
Ať se neřekne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, přitom ještě cesta. Jo, nice. Tak už se můžu přijít podívat? Chvíľku. Ach jo. Tak suchá studňa je nějaká. Tak to vždycky si mohou dělat studňa, jak byla ta díra s tou vodou. Ještě po Zakariusovi. To je jedna. Bude to. A kde ji stavíš? Tu blízko. Vyjdeme. Skoro hned při vchodě. Ještě ale na co studnu, že teďka za dveřma je řeka, to je jedno. Nevíš, na co? Je pitná. Víš, myslíš. No, tak já jsem z té rieky pil, ale nebo nějaká zna. Tak už můžu? Já ti povím kdy. Ach jo. Nebude teď povědět, co by víš. Ticho. Tak. Musím ještě studňu vybetonovat pořádně, ne? Proč vybetonovat? Tak. Čekaj. Tak. Jo. Tak, už to sedí dobře. No. Už to máš dobrý? Počka, tak, no a teraz. Tak bude takhle. Jako to je tak. Ne, tu. To zaberu. No, a teraz. Bum, bum. Co tam děláš? Bum. Vytýš. Tak, a. Bum. Čeká, tady to vlastně bude takhle. Tak. Jo, ne? Čeká, bude tam. Tady to vlastně bude takhle. Tak, tak. To jsem tady. To vlastně bude pěkné. Bude tak. No, teraz to zrá dobré. Už a, můžu? Tak. Tak jde. Hej. Vidíš, to dělám strop? Tak. Tak, ukážte se tady trávy kutil. No, ty je pěkný. Dobře ty. A pozri, je tvoje vedro. Dobrý. Pěkný. A to jsem robil takovou stěnu a tu. Trošku tu ještě napis. Hobbit House, no pěkné. A je to v té druhé? Ne. Pěkný, pěkný. Povedlo se ti to. No. Co tady to, co to tu je? Aha, to je lava. Tak jsi taky chudobný. Došla lava. Tam dáváš. Aha. Nie jsi taky chudobný. Hej, tam dám ještě nějaké... ...šeho. Dej jim tam, co chceš.
A si myslím, že může být. No, kašle si to urobil ty. Tyro, počkej. Okej. Se ztratil. Tyro. Ne. Nice. Tu. To robí sklad. No. Zkouším. Tak a tu můžeme dát ještě nějakou menší kuchyňku a ještě nějakou obyvací místnost. Tak to ještě tak uděláš? Tady zkusím pohrát s tím skladem ještě. Počkej, tam viac postel ještě. Dám ještě takto sem. Ještě takto sem. A může to takhle být, ta ložnice? Taká malá, přesně pre Hobbit House. A dá to nedělej, jo? Takže ty to bude skat, tak je zvrjem, například. Cože jdeš? Počkej, ok, to máš. Tu je... 116... Čte někde... Sam... Pojďme sem... Kopať... Robíš ty chodby nějak rovnako dlouhé, ale... Myslím, že ne. Ok. To chceš udělat, abych to dělal stejný? Ne. No, tak zpět. Ještě aby jo. No, kde to je? To zobral jsem, kde to je. Aha, tady to je dobré. No, nějaká jaskyně. Máš? Koš. Kaši. Dobrý mě. Kde? A jo? Prsná jeskyně. Tak já jsem na něj kopaně trošku. A to je láva. Jasně, už jen teda láva. Oh, nic moc zajímavého tu není. Akorát nějaký železo a uhlí. Máš ulehčený kopání. Mám trošku. Tak. Tady bude tohle a tady dáme tohle. Krásných 70 FPS. Krásných 1000. Takže máš na dva čanky. Nemám. Kdo má dva čanky, no tak... Těž 1000. Já mám 16. Budu to pod zemí vždy jde na trk. Normálně mám tak 500, 300. Musíme robit elektriny. Všechny to musí jíst takto a takto. Ještě toho červeného tu. Počkej, to. Tak. Máš tam chci potom začít stavět tu parkour mapu? Ne, uvidím. Tak. Škat jsem pojistnu, kde to je tady. Svítí. Tak. 3, 4, to se mi nelíbí. Tak. Jo. Co to bude tady to? To bude kuchyňa.
to? Počkat. Jo. Ne, dobře, že jsem to dělal po věc. Takový divný buk. No, zkus to nějak osvítit. Ty máš zase vykopat nějakou místnost pro tu společenskou nějakou asi. No, počkej. Přesně oproti si myslím. Takže... Já bych ještě uzavřu tohleto. To. Co ty na to? Tak, tak ty no. Kompletní. Vše společenskou místnost, jo? Jak bys si dneska chtěl velkou? To je takovou větší, si myslím, že by to bodlo. 20 bloků každým směrem? Až ne, tak, tak... Čo já vím, kolko má toto na to. Tak, sklad má 5x5. Tak 5... 15 za 10. 15 za 10, takže 15 dozadu. No, a 10 na šírku. Ok, takže cesta by mohla být nějak, počkej, jak bude cesta. Já nějak takhle. My jsme robili, že, to, že... Chodbu. Například tímto směrem by jsem to dal. Tu. To je... To tvoje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bude problém. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bude problém. A jsme v háji. Kde jsme? Tu. Oh. A já jsem to chtěl mít zrovna spojení, sakra. Tak ty choď robit, že si toto zaháču. OK. Takže kolik tam potom dozadu, pod tu vodu? Zekir. Tak... Já nechaj těch 15, že toto zaháčem. Albo... 3, 4, 5. Abo daj iba 10. 6, 7, 8, tu 9, má dávat piesok, 10. Dobrý, vyjde to. OK. Takže už 9 nemusím? Ne, mám 10. Takže to tu ještě trošku tak zprírodní. Ale nech to je to spojený, jo, ta voda. Ne. Zkus to nějak tak udělat. To tu pryč. A jsem tam trošku blízko no, ještě. Tohle to všechno vykopat. Tak. To je sranda. OK, hladké to už je. Jo, ještě dva. Tak, a počkej. Příští díl teoreticky může být Vortur, co ty na to? No. V tomhle díle bychom to mohli dodělat. Kalejte, bych možná ještě dneska natočil, co myslíš? Možno. Škej to robím. Bylo to trošku také bude jiné. Osm. Já tě nechám takto. Je, zakýr, voda. Voda.
třeba pomoct. Kde voda? Tady je voda. Tu voda. Co vyřešíme? Takže počkej, 8, 9... Ne, počkej, co kecám. Kolik to je? Jedna, tak já jsem ti to vyznačil, pokud kde máš jíst. No však jo, tady... Tak já taky musím spojit, ne? Je tu. No. A jak se prokopíš doprava, tak rádi kdy skončíš. Ve vodě. Pojď se, když skončíš, jo? Tak na tuto stranu to talko nedáme. Tak kolik to tam chceš dát? Zase by to bylo v prostředku, ale... Tak chod tam, počkej. To tu dám, tak... Lel. Tak to dáme... Například ještě tímto směrem už tu je konec. Takhle. Počkej, já jsem zničil torč. Takže ho jdem vrátit. Tak. Tak to máš mojí spokat, je to už je voda, hej, tak. Či ne? Teďka jak jsi to zaházel, tak by to vždycky ještě nemělo. A tady no ještě a odkopu? Ne. Tady je voda. Tu. Jo. Čtajte, protože že tady je voda. No, tu nie, to, že by tu mohlo být nějaký bavičňok, tu na... Tu na například, to by bylo těž něco. To už nie. To už ne, že... Tu by už byla koncová stěna. To na tomto boku, jak je ta točka, už bude stěna. To by se ještě dalo. Nie, to už ne. Tak. Co? Tu už na tieto boky, čo sú? Tu na tieto. By som už dával proste boky iba. A tu už proste iba... Takto, hej, že stenu. Aha. Chápeš, ne? Ja. Že aj tu na tieto už iba stenu. Aha. Tak tu nejako urobí ešte im dokoči toto, potom príjem pomôcť. OK, ja. Tak. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Čeho? Tak. Aha. Tak, ok. Škajte to, to všechno bude takhle z kvarce. Tak, dobré, a teďka tady to. Takže takhle. Lul, počkej. Jinak já nevím. No, tady to, kolik mám natečeno, 32 minut, čili já... Uvidíme, za který si to stihneme, co to děláme za kameru, seš pro? Mhm. Tak. Takže tady to bude takhle, bum. To jsem mohl dát tmavé dřevo. A tohle bude takhle. Takže... Tak... Ještě chodničku bych mohl urobiť. Chceš? Čekaj, to je toto a... To na by som ju mohol dať. Tu dvere, aby boli. Tu dvere by musel byť tak. Tak. Že sa nejako stade dostať. Čekaj, to vyriešim. To by bychom měli. Tak jo. Co ty na to? Já ještě jen pozorám, až to bude hotové. OK. Tady ty dveře ještě dám jednu preč. Chceš, že s tím designem pomůžeš, že vůbec něco sem dát. Tak co to je?
Tyhle ty schody se točej furt. Co? To je hrozná tmála. Tak. Tak. Čme já zase jsem venku. Za sebe nemusí zahazovat. A venku je noc. Tak. Chodíčko dokončen. Čekaj, jak to možno. Tak. A to dám ještě. Tak. Potom to dám. To. Tak ještě sem dám taky stůl. Nějaký on. On taky obyčejný. Dám akaciu. Položit. Co chceš položit? A se otocá. A tak tak. Myslím, že taky stůl stačí. No a stojí. Tak nahoře to zaházíme za kamerou, ne? Víš tak. Že máme už 37 minut, čili... Jak to tam ještě máš na dlouho? Joker. Já už chvíli dokončím. Jo? Oh my god, jaký to veď. Tak. Můžeš mi říct, proč jsem to vykopal? No, můžu to vždycky vykopat. Takhle. Už tady to nejdrá, proč jsem vykopal. Už tady byl koberec. Tak. Tak je tam dám. Tak. Thank you.
Tak. Myslím si, že může být. Já? Já dík. Ale snažím tady toho zajkování. Tak. Dobré. Počkej, jsem se tam necháš právě. Zda nechám na schvál. Tak to je jedno. No, tak je to naspäť. Ne, tak to je jednak. No. A to, co už tam nevrátíš. Koukáš, jak se tady udělal. No. Pěkný. Škáč. To díru nezahazuj, jo? OK. Tak zatím myslím nějaký design, takže tam musím potrobit teďka společenské, myslím, musím potom například toto... Zkus něco vymyslet. Toto určitě... Nechám už tak na tobě. Potom... Co? Co potom? Nevím, počkej, rozmyšlám. Dáme to, co jsme se také nedávali veřejně. Story. Co za kýr? Ještě žádné. To by se tím zahalovalo. Toto? No. Za kýr. Čo? Na nic, že musím odnovit server, a ještě chvilku čekej. OK. Zapnout. Je hrozný, jak ta hodina uteče. No, počkat. Už se zapnala, tak... Zapnout chrám. Nová karta. No, je tady tady server. Jak jsi tu? Asi ne. Radio. Zajíš, ale nebudu víc. 62. 54.0. Pájn. Je, tak je server obnoven. Takže já jsem žil v klidu. Máme hodinu zase. Tak. A koukáš, co děláš? Já musím mi pořád mohl zasvátit ty strany zase. Tenhle. A tenhle takhle. No, můžu se dát ještě tenhle. Tak. Dobré.
to je aspoň trošku zadělaný ten prostor. Ukaž, co ty tam děláš. Co to je? Počkej. Jako to vypadá líp, ne? Jaký jsi tu? Proč máš furt mute? Pane, co ty na to? Jsi? Viděl jsi, takhle to funguje? Ne. Když zapneš páčku? Zkusi to. Dobrý, ne? Ťuk. No. Pěkná věc, co? Máš aspoň zábavu. Tak si můžeš hrát. Tak. Můžeš si hrát aspoň. Tak. Co stavíš teďka? Ne, nezakonč tuhle to. Se mohli přidat? No. Cedulky ze dřeva, ze kterého to vyrábíš, víš, to by nebyly tady ty jednobarevné, a že by byly třeba oranžový a to? Co ty na to? No. Víš, že jsou ploty, branky, tak proč ne cedulky? No, mohli by. Že jo? Že to bys... Například možná se to, alebo to skoro ještě se hodil by se k tomu. Říká. Tak. No. Máš to? Říká, ještě se chcel to... Tak... Já ne, jako jsem možná jsem nic nedělal, ne? No možná ještě to na to, no. Jsem si dal tu kytku. No. Teď tam nevidím. Jo. Dáš nám prostě znova? Už? Ne. Furt ne. Čekaj. Jo, už. Už ji vidím. Ok, čekaj, kde je to? To je to, no. Zkoušíš, aha. Jsem. Tak já si myslím, že to asi můžeme ukončit, ne? Máme skoro 50 no. minut. Tak, pojď tak ven. Jako jsme začínali na tu lampu. A udělali jsme dneska velký kus práce. No. Tak. Podívej, tady jsem takhle ještě zasázel pár stromů, tady jsem se prokopal. Tu, jak jsou ty stromy. Co ty na tom? Může být. Tak jo. Tak, natočíme teďka ještě ten odtud? No. Tak jo. Tak jo, nějak mi to teda prvnešek ukončíme, děkuji vám za skvětí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho odnotit, rádi se vašeho nocí přečteme. No, příštím díle se můžete těšit na save, my úplně natáče hnedka teďka a prostě někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.